jsem říkal, že u Vavříčku, jo, a že teda nevím, jak to bude vypadat, že tady mám teda jenom kamaráda, že to nějak mě řekne, jak to vypadá, jo, že zase chlasta, jako v Hejnicích, co měl v Hejnicích 2 piva, nebo 3, teď nevím, 2 nebo 3 piva, tradičně, že jo, a řídí, že jo, normálně, jo. Ne, jak jsme si mysleli, že přesedne v Hejnicích, jo, co jsme si vždycky mysleli, nebo ona si myslela někdo, že přesedne a druhý řídí. Ne. On je sám a dává kontakty, že jo. Ale, takže si dal. Jsem mi říkal, že si tam dal další pivo. Jo, to měl to druhý. Takže dohromady 5 s Hejnicema. Dohromady s Hejnicema 5. Jo. Takže jsem informoval, že o tom, že on u Vavříčku vím od tendy, že zavírají podle lidí, jo. Takže jsem říkal, že to může příště dořešený, jo, že prostě mi musí dát vidět jako takhle, to je jedno, jestli to bude v 1 ráno, jo. A prostě víme, že to bude v sobotu, že to bude za týden za 14 dní, jo. Tak se, dobrý, no, takže vlastně, jak jsem pak ještě čekal v autě, že jo, do těch 2, že jo, tak jsem se rozhodl teda, že pojedu, že prostě on tam může být do těch 3 do 4 hodin, jo. A to už bylo na mě moc, že jo. Zaprvé já jsem si nic dát nemohl, já jsem nemohl jít dovnitř dát další kafe nebo něco, že jo. To by bylo... To bych tě poznal. Mohl by mě zaprvé poznat a víte co, já bych pak seděl venku sám a bylo by to provar jasný. Jo. To už pro mě bylo zase další plus sedět v autě, takhle tam kus dál, že jo, když tam stále další auta. Jo. Takže jsem se rozhodl, že prostě... Takže takhle vlastně, ne, že... že on to má promyšlený dobře, on čeká na to, že jo, někdo bude to, že jo, sledovat nebo tohleto, jo, zaprvé už to auto parkuje na náměstí takhle, že táhte tam vzadu, že jo. A jak on, jak v Hejnicích, jak odjížděl, než zase do auta, jak on takhle pozavřel dveře, a to nemohl slyšet, jen tak tuk, jo, jen tak tuk, nastartoval, po 3 metrech rozsvítil světla, že jo, tradice. Ne hned, že jo, na tvrďáka, nastartovat a... A to je divný. No, ale víte co, tam je problém v tom, že teď naposledy si ztratili ty úhelníky, jo. Tyhle, jak stavili ty stožáry, že jo, to nebylo smontované, že jo, takže to naložili a ukradli to, protože ke sklenářovi chodí ty elektrikáři, ty kluci to montujou, že jo, na obědy, že jo, takže to všechno ví, jo. No, a zajímavý, že vždycky to je ten ze dne na den, když tam přijde, jo, takhle, jo. A to bylo výsledky, no. Ten barák, co byl v Rybnej před měsícem nebo 2 měsícem, ale nevím, jak to přesně je. Vykradenej. To na jsem... začátku, jo? Co jsi o tom doslech? Na začátku Rybnej, jo? No. Ani na měsíc. No, tak ani na měsíc, no, já jsem myslel, že to je měsíc. No, jenomže sklenářová mě říkala, jenže tam je ten problém, že já do hospody nechodím každý den a další, ta sklenářová mě říkala, když já už jsem nechtěla, to už bylo hodně hodin, že jo, když tady byl zas. Jo. Tak ti to, tak jak tě povoláš. A já jsem teda už minule říkal, že to... Pátek, že jsem měl na pivo, tak tam byli jsem máte. Jo. Tak tu měl říct, že ty zase budu ve službě a držíš pohotovost. Může vedle si volat. Takže jsem se vlastně, u těch Havříčků jsem se rozhodl teda, že pojedu, no. Takže jsem jel... práce, kdyby to bylo akutní to. Takže jsem se nedozvěděl. Takže bude to příště, to znamená, že bude to za týden, za 14 dní, kdy zase se objeví a budu připravený, nebo na mě dá vidět, jo. Tak si to moc nejš, on ti dá volno. To je sobota, takže to bude sobota vypadat. Jo. A nakonec to budeš mít výšku. On buď to chodí jeden den v týdnu, nebo budu vám vždycky této můžeš od Vavříčku přijet rovnou do mlíkárny. No, tak kousek. Termosky se volá. Aby nezačali jít na druhou stranu. Jak na druhou stranu? Vstaň někam. To ne? Nebo do Amberka na 5, víš? Tenhle bude zřelej.
No, pak je ten s golfem, tomu jsem volal, to už jsem dělal zástěrky. Tomu teď volat nemůžu teďko, ale já v pátek musím zavolat. Musím, protože ten je další vyšetřování, ten jak jezdil za tou Zemanovou, já už jsem s ním mluvil několikrát a potřebuji na něj zjistit nějaké věci, takže nějakou zástěrku, už jsme o tom taky mluvili, jaký dělá problémy, ty to víš, jedna, no, a takový psychopat nějaký, no. Taky krále, nebo co? Ne, ten dělá, ten jednou málem přejel, že jo, autem. Koho? A napáta, i s Zemanovou. A Prdele. Ne, on to je nějaký vlastní podílá. A ono mu rozešla se s ním. Ta Milana Zomanová holka? Ta kadeřice? Ne, i Veta Zomanová, já jsem... A on je z Doudla. No jo, no jasně, jo. a on je z Doudla. A Já jsem rozešla, on to nějak neunes, tady prostě jezdí a někde pozoruje a já...